Vyšetřování pokračuje i policie. Na účtu jednoho ze zadržených překupníků závadného alkoholu zabavila několik set tisíc korun, které zřejmě pocházejí z jeho trestné činnosti. Soud nařídil nemocnici vnitře na Slovensku zaplatit rekordních 15 milionů korun na odškodném. Pochybila totiž při běžné operaci nosní přepážky tehdy 16-letého chlapce. Šimon po operaci upadl do komatu, ve kterém leží už 5 let. O řidiči kamionu, který riskoval na železničním přejezdu a s pastí mezi spuštěnými závorami ho na poslední chvíli vysvobodil neznámý mladík, jsme vám říkali ve včerejších televizních novinách. Po odvysílání reportáže se do redakce ozvalo mnoho lidí, kteří mladého hrdinu poznali, a televizi Nova se s ním podařilo natočit exkluzivní rozhovor. 14-letý chlapec se dnes ráno zřejmě pokusil o sebevraždu skokem z okna základní školy. Vyskočil ze 3. patra a způsobil si vážná poranění. Vrtulníkem byl transportován do nemocnice. Ve Velké Británii naplno běží vyšetřování skandálu kolem zesnulého moderátora zábavných pořadů Jimmyho Savila. Na veřejnost se dostávají další svědectví, která hovoří o otřesných případech, kdy měl zneužívat nezletilé dívky. Obdiv k populární hvězdě, které dokonce britská královna propůjčila šlechtický titul, vystřídali během pár dnů opovržení a zloba. U krajského soudu v Brně dnes pokračoval soud s údajnými vrahy Aleše Vytopila. Vypovídala korunní svědkyně celé kauzy, přítelkyně zavražděného. Uvedla, že motivem vraždy bylo získat její dítě. Před hodinou byl v bazénu v Liberci překonán jeden český potápěčský rekord. 45 potápěčům se v jediném okamžiku podařilo vměstnat se do nové 8,5 metrů hluboké potápěčské věže. Středoslovenským městem Dětva otřásl výbuch. Neznámý útočník rozbil okno v přízemí panelového domu, za kterým měla internetová firma uloženy servery, a hodil do ní bombu. Zákazníci jednoho z největších regionálních poskytovatelů internetu tak přišli o připojení. Babí léto definitivně skončilo a přišel pravý podzim. Déšť, zima a mlhy nás potrápí i na konci týdne a výjimkou nebudou ani mrazíky. No a jak to vypadá například se... Ochranka prezidenta České republiky se poprvé od incidentu v Hrastavě ukázala na veřejnosti.